predstavila místo starostu města Rožnova pod Radoštěm pana Jana Kučeru, před kterým dnes složíte svůj manželský slib. A zároveň, vážený pane místo starosto, dovolte, abych vám představila zde přítomné snoubence paní Lucii Zavidčákovou a pana Josefa Křenka. Berete si dobrovolně za manželku zde přítomnou Lucii Zavidčákovou? Ano. Takže se vás Lucie Zavidčáková, berete si dobrovolně za manžela zde přítomného Josefa Křenka? Ano. Povstaňte, prosím. Protože jste splnili všechny podmínky, které pro vznik manželství ukládá právní řád České republiky, prohlašuji vaše manželství před státem za právoplatně uzavřené. Prosím vás o první manželský pojmek.